Máme tady pozdní večer po zápase s utkáním Sokol Strachotín Horní Městenice. S výsledkem krásným 5-2, zeptám se rovnou kapitána našeho tady, jak si představujete výkon utkání, který probíhal dneska na našem domácím hřišti? Výkon, jak to hodnotit? No, prohrávali jsme rychle 1-0, penalta, můžeme být vděční rozhodčímu, že nemám nevylučil golmana. Byla by to jakože, si myslím, přísná červená, penalta jasná, že jo, o tom se nebudeme bavit. Martin Čop potom trošku jim zatopil, zabral 1-1, že jo. Potom chyba, nevím, jestli to bylo, asi nebyla domluva mezi golmanem a obrancem. 2-1 jsme prohrávali. Další zásah, že jo, Martin Čop, dneska 4 góly, jako myslím si, že si zaslouží dneska nějaké ocenění a Tomáš Maděra tu prostě trefil, no. Nevím, možná špatný rozhodčí, možná jsme si to zasloužili sami to vítězství, ale 3 body bereme. Děkuji, prosím vás, dal bych slovo tady mladšímu bráškovi, Matýskovi. Matýsku, jak se ti líbí naše hra našeho Sokolu, když přišel vlastně teďka až na jaře po hostování z Mikulova, kde furt hraješ na střídavý start. A jak se ti líbí ve Strachotíně po tak dlouhé době, jsi tady zpátky a hraješ s bráchou, máte oba dva křídlo, nebo hraje střed. Jak se ti líbí naše hra, jak jsi spokojený tady v tomhle týmu? Tak určitě jsem spokojený, protože tady kamarádi, že ano, známí, takže si rozumíme. Cítím se tu dobře, velice dobře, až moc. V Mikulově to tak neklape, protože ty kluky moc neznám. Tady je to prostě známý a rozumíme si, kam kdo půjde. Je to prostě dobrý. Takže jsi tady velice spokojený, že bys tady mohl pokračovat i svojí kariérou? To se uvidí, jak skončím dorostu, jak uvidíme. Jo, děkuji. Teď se zeptám tady nejstaršího ze trojice Mikáčů. Milane, na lajně se toho dá vidět mnohem víc než na hřišti. Prosím tě, ohodnoť výkon svých synů, kteří dneska předvedli parádní výkon. No tak určitě předvedli výborný výkon. Samozřejmě musím kritizovat obranu, která nechala dvakrát soupeře vyniknout. Samozřejmě hlavičkou Martina Vacka, který suverénně přihrál na Machala, dával gól. Jinak samozřejmě jsme si dali 2 góly, dali jsme dneska vlastně všechny. Dá se říct. Kapitáne, Souhlasím. se mnou. A samozřejmě jinak druhý poločas už se odehrával v tom, že my jsme dohrávali utkání v tom, že vedeme a už jsme nemohli prohrát. Samozřejmě chyby vznikly, druhý poločas, ale 5-2. Ještě mám takovou otázku na kapitána. Dneska poprvé za těch 6 zápasů, které máme bez prohry, jsme poprvé prohrávali 1-0. Jaká to byla pro tým věc, když prostě jdete na plác, vždycky víte, že vyhráváte suverén, dostáváte žádný góly a najednou bum, dostaneme gól. A co to pro tým udělá morálkou nebo takhle? Tak byla jiná situace dneska, no, a já si myslím, že jsme se s tím vypořádali celkem solidně. Když jsme potom dostali druhý zásah právě tím, dá se říct, vlastním gólem, tak nás to nesrazilo na kolena, no, pak si myslím, že jsme začali hrát náš fotbal. Oni měli právě akorát po našich chybách takový šanci, jinak my jsme, dá se říct, ničemu nepustili a to, že jsme jim dali 5 branek, tak naopak můžou být oni rádi, že jsme nedali třeba 7 nebo 8. Tímto bych chtěl poděkovat naší trojici Mikáčů, která se tady organizuje na dobrý fotbal a na dobré pomezní práce. A mám tady ještě jednu anketu, která nám dneska vyšla. A hráčem utkání, který byl nominován, byl tady Matýsek Mikáč. Matýsku? Děkuji. Ještě jak bych k tomu výkonu něco ještě? DVDčko, tyjo, je to prostě každý zápas někde najednou mladá posíla hnedka ze startu. DVDčko pro tebe? Co na to říkáš? Určitě si to pustím, hned tak dojdu, vyzkouším to, podívám se, co tam je. Pak to zhodnotím teprve, no, i když dneska jsem nebyl ve své kůži, ale určitě si to pustím. No tak myslím, že včera akce na Merkuru nebo takhle trošku oslabila náš tým, ale i tak na tom výkonu se dalo co říct. Kdyby se dovolil, pane reportere, můžu? Ano, můžete, pane Mikáč, můžete. Moji syni dneska zahráli výborný fotbal, musím říct, jako v první řadě můj syn nejstarší, kapitán,
odvedl vynikající výkon, zvedl mužstvo za stavu 0-1 a 1-2, zvedl mužstvo a doufám, že to bude pokračovat. Ano, souhlasím. Tímto bych chtěl ukončit naší Sokol TV, která vás vítá každou druhou neděli na domácích zápasech. Děkuji všem Mikáčům, pogratulujte si. Gratuluju. A za 2 týdny, kdy hrajeme v sobotu proti Brmovicím, vás tady všechny rádi uvidíme. Ahoj! Ahoj.